Čus lidi, tady je Vokurkář a hlásím se s dalším komentovaným replayem z World of Tanks. A dneska tady máme takový trošku speciální stroj, který stál a strojofám si říct, že bude ještě stát spoustu lidí, včetně mě spoustu nervů. A to, jak vidíte, objekt 260. O, řekl jsem si, že udělám takový dvojtej replay, tady jsem tankem, měl jsem dvě Popravdu taky povedenější bitvy, ze kterých jsem měl dobrý pocit, a který vlastně nám ukážou, jak se ten tank trošku chová. Uh, papírově to má větší pancíř než je 7 ale přijde mi, že reálně je to spíš jak T-10 a ta mobilita a všechno k tomu. Uh, nedokážu říct, jak to je dneska vychází 920 PEČ, uh, kde je 7 rostane v motoru takže těžko říct, jak to bude v porovnání s tímhle tankem. Papí, jako, co se týče pancířového profilu, v podstatě to je ruská štika, že jo? takže k tomu není třeba nic dávat. Víc pod kopulka na rozdíl od je 7 tam je možná tenhle plát, to mě neberce, se dá overmečnout. A co se týče toho panzíře, moc to nedingá, jo? spíš jako počíte s tím, že to nedingne, takže to je playstyle, je to hodně blízký té desíce. Je to rychlý, má to neskutečný dělo, vidíte, má to v základu APC, který mají 260 mm penetrace, 440 ale Full reload je pod 10 vteřin, to tam nevozím žrádlo. A vozím tam optiku, protože je dohled nade vše. Tak jo, protože to je dvojitý replay, tak to nebudem zdržovat a pustíme se na to. Jsme na mapě útesy. jsme v dobrým matchmaku, uh, to znamená, že jenom tři desítky a měl jsem dobrý spawn, ten tank je rychlej, tak jsem si řekl, že to hopnu doslova na tu uh, metkovou stranu protože nejsou artyny, já jsem rychlej, oni nemají nic rychlého, co by jako mě mohlo ohrozit, to prase sám těžko nedostat, tak bože, dostanu ránu prostě nějakou od nějakého metka nebo něčeho takového, ale to je tak všechno, dostanu se na tuto pozici, na to E3, a to si trofám říct, že je velmi důležitá pozice na této mapě, společně s tím středem, tenhle ten střed plus tady to je velmi důležitý držet, a s tím, že tenhle tank, tam nemá moc depresy, uh tak se mi úplně nechtělo jít na ten střed a řekl jsem si, že nejdu sem, protože když jste dostatečně rychlí, můžete si chytnout tyhle ty všechny tanky do boku a začít tam krásně obtěžovat. Stejný nápad měla i ta desítka, stejný nápad měla škodovka, tak se tady budeme trošičku mrcasit, což je škoda. O, tamhle vidíme úděse. Ale ten mě tak jako nějak moc netrápí, kontroluju si ho. Škodovka se vysemenila, je sedmička, nebudu střílet, tamhle nemám depresi, Tiger 2. Já bych potřeboval být tam, kde je ta Škodovka nebo ta, ten Defender. Já mi. desítka to, to bylo špatný. Tady. já bych potřeboval být trošku jít zádu, Tím, že je nás tady hodně a já tu depresi nemám nejlepší, tak tady není moc pozic. Tak, reload, kámoš, podcenil můj reload. 9 vteřin a nějaký drobný, to je opravdu masakr. Ještě zpátky této pozici. Tahle pozice je taková, že když máte depresi ruskou, těch 5-6 stupňů, tak opravdu, zkusíme, ono to šlo na horní plát, o, tam není moc šance, tak uh, tady na tom, tady na té pozici je opravdu jedno dvě místa, kde můžete stát a krásně prostě sklopíte to dělo do boku tady na ty tanky a uh, jak tam přijíždí a nebu neukazujete moc toho tanku, abyste nedostali ráno. Ale zatím máme nějakých 800 damage, 500 spotting a řekl jsem si, že teď teda tady zkusím motrovat z téhle strany. Jura, když není arty než je na tak v tý pozici je to opravdu nebezpečný, protože tam nemají nemaj tak uh, těžký vás trefit. Tak, Škodovka tady nějak píkuje. Ten se zase té desítka přijela za náma. Tohle to je. Na jednu stranu je to fajn, jakože ty lidi dávají jako pozor, jakože tam nemůžu nic dělat. Na druhou stranu je to takový, že se tady pak budete mrtvá. Já jsem řekl, že tam je jenom Tiger 2, je tam jenom Indian, Já se beru svý koule a pojedu tady na ten růžek. Tak, spotla se 13. Poznaču. Ať pod ní lidi střílej, poslal se budu 432, krásný roleček. Ty APCR mají tu výhodu, že dokážete prostě nádherně, nádherně prostě trefovat tanky na větší vzdálenosti který se pohybují. Tady hledám depresi, je sedmička vystřelila. Jo, to je prostě, musíte se naučit uh, s těma ruskýma tankama, s tankama obecně, co nemají depresi, teď už jsou to v podstatě jenom rusáci, protože i činění dostali bav depresi, jenom počkám, až je sedmička, dostane minus 8 a budem se moci klouzat. Uh, jo, je to těžký, prostě ty tanky jsou silný haldown, ale musíte najít prostě ten svůj haldownek. Říkám, hele, já už na to kašlu. Je to 6-0, indiánek, do boku mě probije, snažím se tady tak nějak jako mrcasit, kdyby něco. Škodovka se rozhodla, že pojede, je sedmička mě bouncela, myslím, že to šlo na horní plát. Za jízdy, Tiger, nezájem. Klidně se nechám o to Indiana trefit, potřebuju se dostat. Uh, potřebuju se dostat tady za ten shooter. Vidím, že je beka na bázi, dotahu VZ to. A škoda. Přesnost dělá taková ruská, takže. Nic moc, nějaký spotík, Tamhle veze, to si mě nešímá, takže dotahuju a teď už by neměl být problém. Je sedmička mi ji posílá. viděli jste, že Indian mi stříl goldy, je sedmička, jako opravdu nepotřebuje. Tak pojď kolečko. Krásný trek, vždycky se snažte, vždycky se snažte mířit uh, na trek těm tankům. Tady problém, trošku se ho nemohl najít. Mám ten pocit, mě to v týhle nedo hře nedošlo, ale když tak zpětně koukám na ten replay. Já se mu treknul v pozici, kdy on na mě asi nemá depresi. Tak pojď, dej mu tu ránu, kámo, dej mu tu ránu. Nedáš mu tu ránu, nebo jako, co děláš? Dal jsem mu tu ránu, výborně. Dorážka! Měka mě zapálila. To je problém. Měl bych si opravit nádrže. Vždycky, když... Oh. Sakra, spotnul se baťák. Dotahuju ho. Kámoš neví, co se mnou má dělat, dal jsem mu jednu ránu. Snažím se být v haldaunu proti tomu praseti. Baťák umřel, 15 spot. Jo, ta optika tam je fakt, fakt super. Veka, spodní plát. Mm, škoda. Dinganes tady on nemá, nemá moc šance mě probít. To by musel opravdu trefit na uh, na halus tu kopulku a tady prase. Pěkná rána na spodní pláci celou rol, ale pořád je to prostě kvalitních 400. Ne, tenhle tank není jako i 7 jo, nebudete s ním prostě dávat šestistovkový roli. A bounce. No prase se tam vrtí. Také. Mám poslední a co? Sakra. Vypnu to. Bohužel prase stihlo vypnout lorku, takže to není 15-0. Ale... Docela jako celá jako přejížděčka. A uh, vím, že na této hře jako si neukážem žádné jako monster, to prostě můj, náš tým byl moc dobrý, já soupeřů v tým nám dal damage, to pak uvidíme ve výsledkách. Ale chtěl jsem tady na tom ukázat prostě chování toho děla a tak dále. A co si myslím, že jste viděli, ten dohled je fakt super. Odrazit to i něco umí. Uh, ještě se kouknu na druhý replay, tam si ukážem, jak funguje mobilita toho tanku, protože tady jediný jako pohyb, kde jsem jako vysloveně potřeboval se někam dostat, bylo tady. Ale ten tank opravdu těch 60 jezdí, hlavně na rovině, teda poměrně rychle a uh, je to dobrý na přesuny, takže jdem se podívat na druhý replay, ten bude o trošičku delší, pak se kouknu na výsledky a nějak to zhodnotíme. Tak, máme tady druhou bitvu, jsme na Charkově, nebudem to zdržovat, opět osmičky, opět bez arty, městská mapa, můžete říct. Uh, tato hra byla hraná poměrně nedávno, že si množství z vás pamatujete. Jo, tady kámo s tím ručkem. Good job. Vždycky se snažte říct za těma tankama. Nechte je prostě dobře, nechte je trošku cuknout. Zvlášť, když ještě šlátka je fakt tady vidíte, prostě valím 40. A snažím se to nejrychleji dostat na tuhle pozici. Na tuhle tu pozici jezdím s hevinou. Pokud se naučím řídit. A dostanu se tam čas. Opravdu s téměř jakoukoliv hevinou, co má trošku slušnou věž, HVKčko 467, kámo, no nic moc. Myslím, že se dostat na tuhle pozici, protože je opravdu silná, máte tady ten haldown a můžete střílet jak tady na tadyhle tanky, tam, co tam vykukuju na ten roh, tak můžete střílet tamhle do zádu. A když je nějaký pruser, můžete se relativně, jedna, dvě, tři prodáno, můžete se relativně vrátit zpátky tady na ten růžek, na tu banánovou ulici. Tak, na začátku pěkný dvě rány, E5, -ka snapshot do treku 471, krásný roll, musím říct, že fakt výbordelný. Bohužel stihne zajet, přes 9 vteřin by nemělo být dostatečný hrlů na to, abyste po porazili opravy desítkový heviny. Tak, teď tady koukám, oni na mě koukají a hele, štrudl. To je taky dobrá pozice, o co se dá střílet tamhle, jak je štrudl a spol. Takže 449, hra mi to vrací ty na damage. A hra zatím 1 jedna, Uh, náš tým si troufnul, že má trošku lepší pozici. Zkusíme tam ještě jednu na to střevíčko. Prásk. Uvidíme, jestli to byl hit. Uh, Naši tam teď rašou, možná jsem to trošku spěchal. A teď říkám, hele, E5 odjela, jo. A říkám si, ta IS-3 je tady sama, no tak jdem zrektit, jedem na IS-3. Hra zatím 1 na 2. Já se teda nebojím. A... Pěkně, na track. Na tracku koukám, jestli náhodou na mě něco nejede, IS-3 neví, co má dělat. I7 jede proti ní. I je strojka panic shot, krásně. Pojď trek, zápal, 15 zápek, škoda, automatický hasičák. Tak, teď už je to na té je 7 bohužel Borez neumí moc zatáčet, takže to bude asi trošku bolet. Já si říkám, hele, tadyhle to je prostě krásná výhra, takže je na čase vrátit se prostě zpátky 5-3 je potřeba začít defendit tu bázi, protože ta je 4 s T30 a E5 proti tomu RHM asi nebudu mít moc problém. A tady vidíte, co jsem říkal o té mobilitě. Ten tank prostě mrská, to je neuvěřitelná rychlost. Je 7 se rozhodla, že se nebude fightit s E5. Dobrá zpráva. Uh, tak, teď mám pocit, že se tady budeme trošičku motat s panem i IS, 7 říkám. Tady prostě typická chyba, jo. Já jsem si... Uh, nevšiml jsem si toho 62, vím, že 62 je na druhé straně, jo, plus Scorpion G. Tady jsem stavil za Scorpiona, ale tady ten debil, prostě to je největší chyba, jo, prostě jeďte, on je plná, je sedmička a bojí se prostě nikam najet, já jsem tady v obědu, krásná rána, ještě debil nedokázal ani probít. Kdyby tam prostě najel, že jo, tak já jsem nedostal tu ránu od toho G. -čka. Tak, on odráží G, RHMko RHM má problém je s js 4 takže já tam prostě jedu, tady dotahuju, zkusím kolečko, nevyšlo mi kolečko, ještě takový menší rož 412. Říkám si, hele, pravá strana, OK. Říkám si, i 7 je za mnou, tak počkám. kámo, jedem na něj. Tak já se toho nebojím, prostě jedu. Tady jsem zakrtkl, měl jsem si počkat, měl jsem si tu ráno dostřed a říkám, hele, já jsem rychlejší než ta je 4 já mu tady začnu ujíždět. Jenomže já jsem si nevšiml, že ten debžot i 7 sedmičkou jede tady ze zadu a nejel přímo za mnou. A navíc tu ráno netrefo, takže já se tady prostě naháním, okolo baráku, s IS4 a naše IS7 místo toho, aby jel se mnou, mu jede na zadek, takže se tam honí kolem toho baráku. Já tady zbytečně tradu hábka a teď musím doufat, že mě netrefí, protože náš kámoš s IS7 není schopný nic províst. Takže já se tady mrcasím, mrcasím, naštěstí ho zramoval, takže ho trošku povotočil a nakonec ho doráží. A Zatím nějakých 5200 damage a 62 Ačko jede, takže šup, rychlá mobilita, flanking. Říkám si dobře, borec pojede tady okolo, takže já jedu sem, on nám tady bude ramovat ručko. Nebude nám ramovat ručko, já bych to ručko asi zramnul. Tak, a tady on naštěstí koukal nám, takže já se mu ji poslat a na údě se už se nedostanu. Takže další poměrně rychlá bitva. omlouvám se, nemám s tím žádný cooler voučky, ale v té předchozí bitvě jste mohli vidět nějaký jakýs taký z gameplay, tady jste mohli vidět, jak to opravdu se to rychle mrská a že ten pancíř, když ty lidi vědí, kam vás střílet, jo, ta vana prostě bez šance jediný bounce, který jsem měl, tak kurň, jak jsem zastavil tu hru docela blbě, tak byl prostě někam sem do boku, plus to, jak se nehraje topová hevina, že ho pane Steve, uh, protože kdyby ten borec to zahrál trošičku líp, tak rovnou si říct, že jsem mohl mít o tisíc hápek navíc. Ale Vítězství jako vítězství. Uh, přemyslel jsem, že bych mu dal bratry ve zbraně, protože vždycky v tuhle situaci pozývám hráče, který má 3 kily, prostě bratry za, ve zbraní. Jsou to nějaké xp navíc. Uh, navíc za to můžete dostat, uh, myslím, že tu slevu těch 20%, já jsem ji teda za bratry dostal jednou, pak jsem ji udělal několikrát, ale nedostal jsem ji. Ale je možné, že prostě trošku je to pomůže, že to medaile navíc pro ty, který to zajímá. Uh, takže zase rychlá bitva, viděli jste, ten tank je svižnej. To se mi na strašně líbí, je to svižný, je to takový metko s pancířem, ale lepší metko s pancířem než ta desítka. Jo, protože té desítka, ta desítka, to je opravdu papírová, ta desítku, no ta kamera zafunguje, no tak, haro, hro, hro, tak, výborně. A té desítku můžete penetrovat v podstatě bez problému i na ty horní pláty. Tam to možná odrazí. Tohle to na horních plátech docela odrazí. A přijeme že ta štíka je vyšší než u té desítky, takže to spíš takový jako Defender-like armor na tom předku. Ale jinak jako v sidescrapu tenhle ten tank tady je prostě neskutečný čísla. To samý na té věži, pokud vynecháme tu kopulku. Um, tak jo, bitvy za náma, jdem se kouknout na výsledky. Tak, tady máme výsledky z toho uh, prvního boje na útesech. Vidíte, 4300 damage, 3800 spoting. Bylo to moje první jemko s tím tankem. Uh, předpokládám, že hlavně díky tomu spotingu. Dostal jsem šťastliv Spartana, protože mě dingla ta deka. Veka, deka. Veka mě dingla, když jsem měl poměrně málo HPček. A uh, týmový score krásně potaháno, prostě s tou škodovkou. Nebylo to takový, ten tým byl dobrý. A uh, prostě jsme je přijali, nebo spíš soupeř byl hodně špatný. A ještě koukneme na protože to není Uh, prémiák, jako prémiák je to odměnový tank, tak to nemá zvýšený výdělky, tím pádem s tím nebudete vydělávat obrovský kredity, ale přeci jenom aspoň dostanete bonus za prémiový vozidlo uh, do posádky, myslím, že to je 5%, jo, 18, 180 10, takže je to, je to 5%, jsou to nějaký XP-ky navíc, Jura můžete tam použít jakoukoliv ruskou posádku a uh, ten tank je prostě zábavný, co si budem povídat. A uh, ještě koukneme na výsledky z té druhé bitvy. Tady máme výsledky z Charkova. Uh, byla to jenom druhá třída, i když tam bylo víc damage. Ale bylo méně killů a nebyl žádný spotting, protože ve městě pokud nenatrekujete, tak nic nenaspotíte. A uh, aspoň high caliber, ten myslím, že v minulý bitvě nebyl koukem na týmový score. Tady už to bylo trošku výraznější, co se tý damage týče. A uh, Trošku si, že kdybych měl i 7 tak pravděpodobně zahraju to samý, ale je to otázka kvůli tím reloadem. Ten reload na této té tý zbrani je opravdu brutální. Je to 9, něco a není tam žrádlo. Myslím si, že žrádle možná 9,30 se s tím speciálem. Aby... Myslím, že kdybyste to fakt dost narvali věcma za bony a žrádlo, tak se dostanete možná k 9 vteřinám. A to už na Alfu 440 je docela. A docela solidní výkon. Co myslíte? Uh, a na výpis. Tady je trošku jí zemíže, takže trošku víc kreditu, navíc jsem trošku líp střílel. A uh, bylo to do pěti je to méně spůl než předtím za tří násobek, ale tak to se dá čekat, když střílíte do low uh, tyhle reple, vím, že nejsou nic speciální, ale chtěl jsem vám ukázat, jak se ten tank, tank chová, uh, pokud uh, se o ní snažíte a nervujete se, protože některé ty se jsou fakt bohaluzi a chcete dobrý matchmake, aby se vám to povedlo a tak dále a tak dále. Já jsem měl tu kliku, že většinu těch misí jsem udělal ještě dřív, než předělali matchmake, protože od té doby uh, se daleko hůř uh, prostě nahání tanky od té wave. Dřív stačilo prostě vzít si chatu s nějakým tankem, který měl dostatečnou penetraci na prémiový munici a dokázali jste střílet desítky bez problému. Uh, tak jo, takže krátký zhodnocení prostě toho tančíku objektu 260. Není to hevné, je to prostě metko, metko s pancířem, obrovsky skvělým dělem, Uh, má to, tu, je to takový ten uh, brawler, jak se to říká česky, je to takový ten rváč, je to prostě close quarter, prostě někam najde na blízko, je to typický rusák, prostě dostanete se k někomu blízko, kde nepotřebujete tolik doměřovat, i když to dělo je opravdu přesný i na dálku, hlavně ty APC tomu hodně pomáhají, ty rány jsou opravdu svižný, viděli jste třeba na 13. Myslím si, že tam by měl jakýkoliv jiný tank s APčkama, tak to bude ohaluzi. A uh, jako mě se s tím hraje, jsem s tím poměrně dobře. Chvíli mi to trvalo, jsem si zvyk na to, že to nemá pancíř. Takže pokud vám vyhovuje playstylem té 10 tohle je v podstatě to samý v desítkovém kabátě, to znamená. Uh, dělo, má to stejnou alfu, má to trošku rychlejší reload, má to trošku lepší pancíř, ale hlavně ta mobilita, ta za to fakt stojí. Takže pokud jedete na ty tanky o prémiový, prostě nebo rewardový, odměnový, ten 55 Ačku i ta 260 za to stojí. Zkoušel bych to asi hrát ne úplně jako tryhardem na ty uh, mise, ale tak jako chillově, ale opravdu ten tank za to stojí, takže pokud se rozhodnete, že to chcete tryhardit ty mise, uh, můžu jenom, jenom doporučit. Najít tam nemám úplně výbornou posádku, kterou musí, že 3,5 perku na desítce je takový jako standard, takže časem to bude jenom, jenom lepší. OK, já vám děkuji, že jste schlídli to video, že jste vydrželi, až jsem tam vám gratuluju, protože vím, že ty moje keci dokážou být občas docela nudný. A budu se s vámi těšit u nějakého dalšího streamu, a, nebo videa. Na vyšel nový prémiák, VZ120, takže víte, co vás čeká. Tak jo, ještě jednou díky, mějte se a čau.